Já bych se teda rád dostal k tomu přímo i zlepšení toho Google Google překladače a taky to, jak si dokázal um, jako přesvědčit ty lidi a možná je zejméno, možná kdyby změnil tu první hmm. uh, je, jak bych to řekl první konfrontaci vlastně toho Teď tvýho... To celá řada, no. <laughs> no, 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 a ty si hrozně jako zajímal, že tam si popisoval v, jednom, v jednom, myslím, přenášce, jak, jak si najednou použil někdo, nějaký výborný student, dělal x let na nějakém jako modelu a ty si najednou použil ten jsi svůj... Na J2, jo, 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 jo. Tak, tak, tyhle konfrontace s, tě, s, tou jako zaprvé vědeckou a potom hmm. na těch institucích a potom vlastně i v rámci toho Google překladače a toho vylepšení a co si vlastně vylepšil na těch sítích, který oni považovali, že teda že to jako nefunguje, že ta, ta, hmm. ten status quo byl, že budeme používat ty engramy uh, ty, ty hmm. a ne ty, ne ty neuronové sítě. Jasný, no tak to, to je taková zase strašně dlouhá otázka, že by se tom dala napsat kniha snad, ale uh, kdybych to měl říct, co si vybavím, tak já uh, a co se týče překladu, tak mi přišel už, když jsem byl právě student v té řečové skupině, a v té skupině na rozpoznávání řeči, tak, tak mi přišel překlad takový jako zajímavější. Měl jsem k tomu prostě blíž, protože přece jenom Google Translate jsem tehdy používal, jako když jsem třeba někam cestoval nebo tak. A, a nakonec a jako i ještě mnohem dřív, ještě jako dítě jsem jezdil do Polska, jako, protože tam mám půlku rodiny, tak jsem prostě k tomu měl tak nějak jako blíž k tomu nějakému překládání, pochopení jiných jazyků a přišlo mi to zajímavé a užitečné. Zatímco to rozpoznání řeči popravdě, jako jsem to nějak sám jako nepoužíval, takže to přišlo takové jako méně zajímavé. Asi takhle samozřejmě ten můj vedoucí byl na mě naštvaný, kdybych to takhle říkal, ale, ale, prostě měl jsem blíž překladu. Nicméně k tomu jsem se jako v Brně moc dostat nemohl, protože tam to jako nikdo pořádně nedělal, takže nebyly datasety a, a jak říkám, ani o to nebyl jako moc zájem z, ze strany tady a těch, a těch, vedoucích, ale pak, když jsem byl na, na Johns Hopkins univerzitě, jak jsem to zmiňoval, tak, tam byla celá řada lidí, studentů, kteří dělali výzkum právě z hlediska těch jazykových modelů, nejenom na rozpoznání řeči, ale právě i na ten strojový překlad a kromě toho, že se mi podařilo jako porazit jako ostatní studenty na těch benchmarcích právě v tom, v tom, rozpoznávání řeči, tak tam byl student, který tehdy tam byla taková jako lokální celebrita, protože už měl asi za sebou dva internshipy v Google a byl asi v Páťáku, takže už bylo těsně před obajobou dizertačky a zároveň už tam měl domluvenou práci právě Google Translate a, a on tehdy přišel s nějakým a modelem právě pro vylepšení překladače. Já už jsem popravdě zapomněl, v čem ten model spočíval, protože to samozřejmě je zapomenuté a nikdo to nepoužívá, ale tehdy prostě měl nějaký systém, který dokázal vylepšit o něco málo, jako te, ten klasický překlad, a zároveň si tehdy a jako programoval vlastní toolky, například. A Žifejli se jmenoval a. Uh, tehdy právě jsem se ho zeptal, jestli by mi taky poslal ty svoje datasety, on měl teda docela jednoduché úlohy právě z hlediska toho množství dat, že de facto bylo malé množství dat, takže první dataset, co mi poslal, tak jsem tam měl výsledky ten samý den, asi za hodinu nebo za dvě, takže to bylo velmi rychlé. A, a co bylo zajímavé, tak z hlediska výsledku ten dataset mi přišel jako velmi jako jednoduchý, protože to zlepšení tam bylo fakt jako výrazné s těmi neuronový, neuronovými sítěmi, takže se mi podařilo překonat ty jeho nejlepší výsledky, kterým dospěl za těch pět let své práce, právě pomocí aplikace toho, co už jsem jako měl hotové. a tak když se mu to ukázal, tak se mu to samozřejmě nezdálo na první pohled, že tam musím být určitě nějaká chyba nebo kde si co si. No a pak měl ještě druhý dataset, ten byl něco větší, tam to trvalo, já nevím, asi dva dny, než ty výsledky doběhly. No a zase to bylo lepší, jo. Takže bylo to takové jako zajímavé. A jak jsem říkal, jako když, když to lidi viděli, na začátku, tak hnedka tam byla jako taková ta patrná ta nedůvěra a skepse, že to určitě bude nějaké zmanipulované, a nebo, nebo, co si, nebo jsem to natrénoval asi na testovacích datech omylem, protože když je nějaký student z východní Evropy mi tady bude jako radit, co, co, a jak, takže jako byl tam rozhodně takový ten, ten, přístup k tomu. Jenže, jak říkám, já už jsem tam měl prostě v té době rozpracovaný ten RNNLM Toolkit, který byl vlastně jako později open source, asi od září toho roku. A Jakože že jste mohli stáhnout všichni. A tehdy jsem to těm studentům jako ukazoval, že to může jako použít sami. A i přes tu skepsi, tak jako během těch pár měsíců, tak lidi to prostě zkoušeli postupně a, a protože jim to fungovalo, tak jsem nakonec jako všechny přesvědčil, že to teda běží. Tak a to byly takové ty výsledky, co jsem pak dal, myslím, snad i do dezertačky, takže jsem jako ukázal, že tady ta věc je použitelná vlastně i na strojový příklad docela jednoduše ale nějaké extra dál jsem se tomu nevěnoval. Později jsem se k tomu překladu zase dostal během toho svého 12 týdenního internshipu v Microsoft Research, protože tam zrovna kolega od toho mýho vedoucího tak dělal na strojovým překladu a zase, jak jsem říkal, mě to přišlo vždycky jako hodně zajímavý problém, tak, tak jsem se k tomu dostal, ale tady zase nevím, co všechno tam můžeme zmínit, ale kdybych to měl říct jako na tak tam samozřejmě byly jako věci, které byly hezké a které byly horší, jo, tak když jsem právě dělal na tom datasetu v Microsoft Research, to, bylo, to už bylo rok 2012, na ten překlad, tak jsem tam našel relativně rychle jako chybu, docela zásadní, že vlastně, když děláte výzkum, tak se vezmete nějaký jako základní systém, tomu řeknete třeba jako nějaký baseline a pak se ho snažíte zlepšovat. No a baseline tady právě od tohoto člověka v Microsoft Research, teda vědce, tak byl velmi, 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 velmi slabý a zjistil jsem, že on teda tvrdil, že tam používá jako engramové modely, jako ten, ten základ, jenže klasicky to N by mělo být minimálně 3, spíš 4 až 5, takže vlastně 3, 4, 5 gramový model. Vlastně vy se snažíte předpovědět to následující slovo na základě třeba 3 nebo 4 předchozích. Jenže v jeho případě a ty výsledky odpovídaly a, něčemu, co bylo něco, někde mezi jedničkou a dvojkou, něco mezi unigramovým a bigramovým modelem a bylo to celé nějaké zmršené, jo, popravdě. <laughs> Takže a, ty výsledky, které on překonával, tak byly strašně slabé a pak vlastně je můžete překonat s čímkoliv. A ten jeho dataset nebyl veřejný samozřejmě, jak už jsem to popisoval dříve, takže nikdo to vlastně nemohl dokázat, kromě lidí, kteří by se k tomu datasetu dostali. No tak to mě teda jako docela dost zklamalo, protože přece jenom jako máte tady jako skvěle placené věce v super jako korporaci, a dělají takové de facto podvody, jo? protože když jsem to řekl tomu svému vedoucímu, tak ten jako na to zareagoval ve stylu, No, tak jako my tak nějak víme, že to tam vypadá tak trochu divně tady s tímhle člověkem, ale má hodně publikací na skvělých konferencích, takže vlastně ty firemní metriky splňuje skvěle a tak s tím nic nenaděláme. No, a tím to skončilo. No, tak jako těžko to komentovat nějak jako víc. Každopádně jsem to tady tomu člověku jako řekl, on, mi, on se to zkusil obhájit, takže řekl, že, že vlastně používá tady nějaký model, jako že tam použil pruning, to znamená, že tam vyhodíte strašně moc parametru a jsem mu říkal jako na to, že a přece ten pruning tam používat nemusí, že do toho základu by mělo dát jako něco slušného, ale prostě bylo vidět, že, že mu je to jasné, ale nechce si jako stěžovat život tím, že by vylepšil ty své výsledky jako tak, kde by měli začínat a bylo to prostě takové kostrbate.